Tak, jdem hrát. Za prdel pozná středověk. Tady je zima jako prasečet. To, já aha, ti žadoním. Okno. Aspoň jeden streamer, kde se to neřeší. No teď jo, já to neřeším, já jdu hrát Elden Ring, já jsem tady akorát ukázal mem na Instagramu. Promiň. A když řekneš tady svůj názor, tak můžeš jít do vězení nebo dostaneš pokutu. Zase takový rozdíl to není. Co? Počkej. Srovnal si právě Českou republiku s vyjádřením názoru s Ruskem. Jestli vás to právě udělal. Za jaký názor si tady můžeš jít sednout, mi pověz. Nemyslíš náhodou, ty teď určitě vytáhne ten případ. No, jeden pán napsal pod fotku, nevím, no, jako chlapci, nevím, no. Čeny, dík za 2 měsíce, každopádně. A mňamino, dík za novýho saboše. Rudlixík za 50, děkuju ti. Nevím, no, chat. OK, boys, uzavírám politický segment. Elden Ring je puštěný. Kdo se teďko chce bavit o tadyhle s tom? A nejenom dělat nějaké funny joky, vtípečky. Tak promiňte, ale musíte odejít. Každopádně díky moc, Havrane za 21, Slaninátore díky za 2 kilanda, Buginátorku díky za 19, Čeny díky za 2, Mňamináč díky za saba. Tak, chat, moje nová zbraň. Ten hadí meč jsem se nakonec zřekl, že ho průbnu. Takže má rychlej moveset, čili hraju sílu, ale mám věc, která je rychlá jak katana. Takže jsem udělal to nejlepší z obou světů. Není to dex build. Tenhle ten meč mám tu na plus 13, protože... A jelikož tadyhle, když jsme skončili u toho hlavního města, tak tadyhle je důl hnedka u toho města, kde padal zvoneček, kde si můžete teď kupovat až na plus 12 shardy u té ženštiny v round table. Takže mám to plus 13. Je to menší jak ta moje dvouručka. Je to plus 13, pak už jsem fakt neměl shardy na to. Tadyhle je plus 15. Ta dvouručka je silnější. Ale mně se víc líbí moveset tadyhle z toho meče. Takže pojedu s ním. Má teďko Bčko. A jestli budu mít 40 síly, aha, já to už mám, tak já možná potřebuji jenom dex, tak bych chtěl pak ještě zkusit upgrade note, protože na to budou ty special shardy, tohle. A ten damage je taky dobrý. Vím, že to je mimo téma, ale než jsem zapnul tvůj stream, na mě začal mluvit z ničeho nic počítač i přesto, že jsem měl vše vyplé. Cože? Doporučil bys mi nějaký dobrý antivirus. Mluvil počítač. No já teďko první co, tak skočím semhle do round table. Jelikož ta Roderika, která tady seděla u toho ohně, a já jsem jí říkal, že by možná měla, že má talent možná na nějaký souly, nebo něco takovýho, tak když promluvíte párkrát s ní a párkrát s kovářem, tak ona by se měla k němu přidat. Počkej, tady to není. Ona by se k němu měla to přidat a měla by vám možno nabídnout upgradeování vašich soulů. Takže tady je on a tady je teďko ona. Greetings. Are you here for spirit tuning? A ona dělá spirit tuning. Takže vy si můžete vylepšit pomocí těch lístečků, pomocí těch glove wortů, těch bílejch, který tam rostou všude, upgrade note. Já bych dal asi ty vlci jsou nejlepší, já na ně mám FPčka a jsou 3, takže dělají bordel u toho bose. Já bych vylepšil ty vlky chat asi, co vy na to? Jako nedokážu si představit něco lepšího. Takže, na plus 1. Tady potřebuješ Grave Glowford 2 a to jako nemám. Já jsem nenašel nikde dvojkovej. To si děláš prdel, ne? Když mám, co? Jak to, že ne? Jednička, trojka, čtyřka, pětka. Hail to the king, baby. Já je můžu dát až na plus 5 pravděpodobně. Ale chybí mi dvojka. Do píči! Tak kurevsky unlucky!
Skvělý, no, tak to je pěkný pojeb. A kovář je jasný, ten dělá furt to samý. Tady se můžu nechat obejmout. Pojď. Prosím, vem mě do náruče. Ano. Ano. Ano, prosím. Jsem gamer. Potřebuju uchlácholit před tímto krutým světem. Tak. Je to dobré, čet, všechno bude v pořádku. Víte, že vás miluji. To obejmutí ti vezme 5% max HP. Můžu požádat o něco? My dear, might I ask something of you? Could you please find the owner of this dagger and return it to them? Najdi majitele týhle díky. Weathered dagger. Okay. A certain person gave it to me as a gift. Osoba mi to dala jako dar. It's a very precious thing. It must have majitel ho si ho musí velice hýčkat. So I would like for the original owner to have it back, if you wouldn't mind. Okay, zkusím to. Then good day to you, my dear. Ten spirit upgrade jde až na plus 10, co ti jebe? Našel jsi za kamerou nějaký minibose? Jo, mám je označený a půjdem na ně. Ty vole, jak že ti to bere max HP, co děláš prdel, ne? Svině jedna. Fakt, já tady chci jenom obejmout, tohle je co dostanu. Když dáš to její požehnání a počkáš třeba do rána, tak je debuff pryč. Jo takhle, tak to je dobrý. Tak, tadyhle ten se mnou furt nemluví, tadyhle ta se mnou mluvila. Tadyhle jsem jim dal ten zvoneček, takže můžu kupovat až ty čtyřkový kameny, což je velice nice. A tohle se teď teprve otevřelo a sedí tady rudej spirit, s tím jsem nemluvil, tak uvidíme. Není to ten Dunk Eater? Má to samý sluníčko na hrudi. Apparently not. You are but a lamb, a stranger to defilement, ignorant of your own ignorance. You no longer interest me. I've been long without peace. Don't spoil my quietude. Ten je docela odpálkoval, ale OK. A tadyhle je teda ten otec týhle z tý barbarky. Tak ten je tady šéfík tohle round table, the all knowing, ten ti řekne lore o všech bosech. I see you found another great room. Jo. Wonderful. You are a worthy fellow tarnished indeed. Make the journey to the capital, Lendel, that lies to the east of the Altus Plateau. Mám jít do hlavního města? The two fingers will deny your passage no longer. You may be our best hope. Find your way to the Elden Ring. On to zase řekl. Tady ti řekne, Godrika jsme porazili, Renalu jsme porazili. Teď bych šel asi na Ricarda. Radan, tak ten je v té rudý zemi. A Nefeli a Morgoth nevím, kde jsou. Každopádně máme 2 ze 6. Dneska musím zabít aspoň jednoho, jinak jsem pusí. Tak, já se podívám, kde jsem si něco označoval, kde jsou nějaký bosové. Tady koukám, že jsem si označil ruiny, něco tam bude, se musím dneska rozehrát. Takže skočíme tady do Rudýho, mrknu se, Morgoth je v hlavním městě, super. Já chci na tu horu, co je vlevo nahoře, protože tam mám docela pěkně udělanou cestičku. Ale nejdřív chci... Počkej, jedu správně. Jo, tady tudy má. Tady les ty ruiny. Tady jsou tyhle ty sráči nechutňácí. Naštěstí už je dokážu docela dobře zjebat. Blbečky zasraný. Když tím někoho zabijete tímhle mečem, tak vám to vrátí trochu APček, ale jako není to reálně zas tak moc. Každopádně jsem rád, že můžu konečně řezat tyhle ty svině, který mě tak otravovali v těch dolech. Du-du-du-du-du, Radan je těžký jako prase, dnes jsem u něj byl 2 hodiny. Jsi slabý. Protože slabý kkt. Já na druhou stranu ti ukážu perfektní play. Kurva, kde to jsem? Jo, tady to má být až.
Jaký jsi level? Asi 62. Podívám se. Možná trošku víc. Nový level mě teď stojí asi 20 000 soulů, možná 20 něco. Tadyhle jsem si to označil, nevím, jestli tady je boss nebo jenom truhla, ale chtěl jsem to projít s váma. Vypadá to, že tu není nikdo. Psych! Jsou tady. Pohoda, to jsou jenom nějaký malý tundičky, ty tady rozsekám hned. Jakou postavu hraju? Tu nejlepší. Shadowskou. Ani ne 69, 69 ještě nejsem. Tady je caster. Katana incoming. Mám píči katanu, ty vole, já mám strength zbraň a nehraju dex. Ale mám už dva ty itemy na respect, takže si můžu switchnout na dex a pak se klidně switchnout zpátky na sílu. Tady bude vříno. Tak to tady nebude boss, to tady bude rovnou truhla. Pohoda. Takže Great Sword plus 15 byla slabá, proběhla změna? Ne. Great Sword je super, ale byste na ní píčovali, že hraju celou hru s jednou zbraní. I když tady jsou shardy jenom na jeden main upgrade, tak jsem si switchnul meč na něco úplně jinačího. Mám to teďko menší pluska. Není to o tom, že by byla slabá, jenom že prostě jsem chtěl zkusit něco jiného. Huh! Meteoritická Orblada. Co ti jebete? To fakt je katana. A má, jo, a je i magická. Dává physical i magic damage. Co ti jebe? Katana udělaná z meteoritu. Damn! Prošel půl mapy, už víš, že tam není dost shardů. No jako momentálně, abych tohle měl na plus 15. Dobré, tak jo, tady to máme hotový. To si můžu odebat z mapy. Seru na dex build. Seru na dex build, Finči. Ty jsi nemusel žrát hovna. Tak, odstraňuju Mark. Tak, jde dál, jsem si označil něco, co musíme vyfistit spolu. Ha, tady? Ježíš, tam je jeskyně, totiž ze spodu, já jsem šel tady. Jo, tohle můžu taky dát do prdele už. Sorry. Zabij spícího draka 80+, držu s tím backseatem. Tady, neříkal jsi nekonečno materiálu? Na plus 12 mám nekonečno materiálu. Tadyhle je nějaký obrovský medvěd, který má životu jak prase, ale něco by za ním mělo ještě být. Nevím, jestli na ně chci jít, protože podle mě dostanu přes píču. Tak, co jsem si označoval dál? Jo, tady jsem minul jednoho stromovýho bose, tak ho jdeme dát hned, protože to bude rychlovka. Ta mapa vypadá obrovský, je fakt tak obrovská. Je no. Hlavně tam furt něco je. Kung Pao, díky za 18 a Mňau, díky za novýho saboše. Vítej tady a díky moc, chat, nějaký prejzíčky pro tadyhle z toho frajera. Tohle by měl být jednoduchý fight, protože ten je tady u jezera, ale já je chci mít hotový. Plus mám ještě jedno označeného tam dál v tom labirintu, tak je zrovna zabiju. Ať to mám sfouknutý, aby se neřeklo. Yo, what up? Earth 3 boss. Tak pojď. Jo, to je krásně. Kurva. Ten damage je tady úplně v klídečku. Nope. Vedle, lol. Au. Moment. Dám si stamku. Co to je? Píča, píča, píča. OK, beru zpátky. Zlatý údery nemůžeš brát na lehkou váhu. Vedle. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5. Perfektní roll, jako vždy. Do kundy. Ne vždy. Oh oh. Slammer. Oh oh. Haha, oh. Ne, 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 ne! Tohle bylo těsný. Klidu, bratře, ne? Absolutně easy peasy, lemon squeezy. Tak, pohoda. Miniboss, kterýho jsem tady nechal zažehnán. Oh, Crystal Tear! A Raptured Crystal Tear, jo, takže můžeme zkusit nějaký nový komba do té Wondrous flasky. Ono z těch stromů vlastně padají skoro vždycky tyhle ty ingredience do té Wondrous flasky. Cool. Tak ještě zkusíme toho u toho druhého stromu. Co z toho bude? Mrtko.
Para pa para pa pere pe pere pe. Čus, nemá tady někde bonfire? Nevypadá to. Tak tady jsme asi skončili. Tadyhle se dá jít ještě... Kurva. Do píče! Dobré. Tadyhle se dá... jít ještě tady tudy má a něco tady stopro bude. Ale neskoušel jsem to. Plus tadyhle si ten manor, kde jsou ty desetí prstňáci. A už je celkem řežu, takže teoreticky bychom mohli projít. Deseti prstňáky. A tady lec je ještě jeden stromovej, takže já ho zrovna půjdu rozsekat. Ať ho máme taky. Ještě jeden kousek u mostu v červený lokaci. Jo, viděl jsem tam ten strom. A ten bude podle mě ale pěkně těžkej, protože ta červená lokace je celá pěkně na píču. Ale zkusit to můžu jako. Proč ne? Tady jsou mauzolea na duplikování těch ashes. Merky díky za 13, Kung Pao, Revstre, díky za vaše rýsaby, přátelé. Tady jdou tyhle ty kucí směrem k tomu stromu. Takže já je tady po cestě pojebu, ať mi nedělají bordel během toho fightu. Ty si ale kk, drž píču Milane, nezábejť, plus ratio, plus si liptard, plus si komouš. Jo, v té podzemní části je skvělý boss, ten jelen z toho traileru, jak skáče ve vzduchu a dělá tu modrou magii. Co je za meč? Tohle je Snake Eater. Ukáž, já jdu vyzkoušet, kolik dávají, když jsou plus one. Tam musíš rozžehnout dole vlastně všechny ty pochodně a pak můžeš na toho bosse, to bych docela udělal. Používáš za myš, já teďko žádnou myš nemám, páč to hrou na PSku, ale normálně používám ROG Chakra. Jsem jí dostal a je docela sweet. Takže toho můžem taky udělat, toho v podzemí klidně, ten by měl být hodně pěkný. Plus ještě v tom druhém podzemí, kde je to mravenčí, čí, mravenčí bludiště, tak tam prej je taky ještě jeden boss, který jsem minul. Čauky, jsem back! Vlci už jsou pojebaný, ještě jeden žije. Ale fuck off. Fuck off! To si děláš píču, ne? Ok, tohle nedělám na koni. Jdu dolů z koně a jdu ho pojebat normálně. Frank, what is this? Je tohle lehčí nebo těžší než Sekiro? No, abych to jako těžko říct. Sekiro je asi těžší mechanicky, tady se můžeš přefarmit, je to open worldový, takže těch možností je tady dost. Tak, stamina. Hoši, vy mě budete jebat v tom fightu, já vás musím zabít předem, sorry. Nerad to dělám, ale občas se to musí pročistit. L plus poměr plus žádná pana plus poskvrněný plus easy boss. Tyhle tahle ta pasta. Prostě L-ko plus ratio plus maidenless. Moment, kde jsou moje souly? Bylo 30k zmrde, to mi jen tak nevezmeš. Díky. Ten vlk přežil díl jak ty, tak on na sobě neměl fokus, to je jasný, to vidí každý. To vidí aj prostáček, ne? No maidens. Do piče, já jsem fakt kokot. To bylo extra close. Kámo, neřeš tu Ukrajinu, prosím. Ty ji řešíš! Doslova půl hodiny hraju Elden Ring a ty si teď doslova se rozhodl to řešit. Doslova si právě fyzicky vybral ji řešit. Já si úplně v klidu hraju posledních 20 minut Elden Ring a ty jsi teď rozhodl jí řešit. Ah, fuck you, buddy. Dobré, dej mi srandy do flasky. Hudbu to má úžasnou, ale mě ty soulovky neba. Hlavně to většinou nemá žádný pořádný příběh. Žádný pořádný příběh.
Tohle zbraně je plus 13, já bych jí měl mít plus 15, ale to mám tu dvou ručku, na tohle už mi nezbyly šárdy. Děkuju, Rudlixi. Jo, aha, ono to bylo zpožděný a přišlo to o 20 minut později. To, ať neřeším tu Ukrajinu. Dobrý, jak to je, jak to, sorry, se omlouvám. Moje chyba. OK, Mark můžeme odstranit. A tím pádem mě chybí... asi nic. Tadyhle by měla být ta hora, kde Imho bude ten hlavní boss. Tady ještě bude stromeček, určitě. Zase s nějakýma flaskama. A tady dnes by měl být, tady dnes ještě bude u toho stromku, musí být taky boss. Plus tady pod zemí je kurevský silnej medvěd miniboss. A někde tady ještě je i nějaká pevnost. Seberu ti peníze z donatů, plus vyžeru lednici, plus vypiju investiční rum, plus vyšňupu všechny drogy, plus nespláchnu. Velice funny chat, ale to by Ráďa nikdy neudělal. No dobře, možná některé věci, jo. Je tam i něco jiného než bossové. Ježiši, držte píču. Čet, jestli jste Elden Ring už nenakoukali nebo nenahráli aspoň 20 hodin, tak na mě vůbec nemluvte, vy skrabové. Absolutní. Git good, prostě. Na prdel pozná středověk. Klasika L potržítko donos. Nazdar, Akro, díky za 69, čau, čau. Mám level 66 teďko, dáme si sílu na 39, ať jdeme na tu 40 a můžu mít tu obrovskou dvouručku. Pak už to chce jenom trošku dex a jsme tam. Aha. Namixovat Wondrous Physique, tak schválně. Tohle je stamina, co tady je dál? FPčka, HPčka, Magic ataky, Lightning ataky, Holy ataky, Charge útoky, bublina a exploze. Jo, tak to si nechám tu staminu. To mi přijde takhle dobrý. Klasický flašky si nemůžu upgradenout, protože potřebuje 4 golden seedy. Michale, dík za 3 roky, čau es. Viktore, dík za 69, haha. Co ti přijde tak funny, Viktore, že si poslal 69? OK, hele, já pojedu na ten strom a zkusím z něj vymlátit flašky. Možná z toho něco padne, možná ne. Hlavně se musím nejdřív dostat tady. Musím se nejdřív dostat z téhle díry. Co to je tady? To je oštěp akorát. Ten namodovaný Skyrim vypadá dobře. Modit Skyrim kinda litty. To jak velký je tady hovní vál? What the fuck? Píčo, tak ten byl. Jak jsem se mohl tak seknout. Klasika L potržítko donos jednok TT2. Akro, dík za dalších 69. Jak jako seknout? Čím se neseknout? Nebo o čem to mluvíš? Já vím, že ty normálně posíláš litříček, Akro. Já nevím, co myslíš s tím, že se sekáš. Kam vede kurva tohle zase? To čo je? Obrovská koule, skvělý. Fuck you, buddy. Jak jsem se mohl tak seknout? Klasika teď. L potržítko donos jednok PT3 pika už. Fix, dík moc, Akro, děkuji ti za litříček, vítej zpátky u Elden motherfucking ringu. Ale já dodělám nějaký píčovinky, chat, tady na mapě, který jsem chtěl udělat. A potom půjdeme směrem na tu horu a dáme si Lord Bosse. Pokud to tam na mě nebude moc těžký, ale nemělo by být. Streets of Sage's Ruin? Tady jsem nebyl. Jdu dolů, lol, co tady je dobrýho? Proč je tady tolik krve? Proč je tady tolik... OK, tak čekal, že tady bude boss, tam spíš borci schovávali. Rocksling, můžeš házet kameny. Prak a kámen složili Goliáše, takže asi proč ne? Odjíždím.
dostáváte lose plus ratio plus jste maiden less, píča mám poison. Kundi! Házení kamenů je OP jak svině, plus to vypadá cool. No jo, ale když si to equipnu, tak budou jenom vtipy o tom, jak jsem ten kluk, co si přišel zrovna hrát s kamením. Ty vole, celý Traveler set, super. Kurva, jak se dostanu z té bažiny? Čo je tohle přestává být sranda, nevím, kudy má odsuť. A že by? Už vypadá docela dobře. Tenhle bonfire jsem si nebral. Myslím, že jo. Akro, ještě hodil 10 giftedů, díky moc, šéfe, děkuju. Viktore, díky za 60, zrovna jsem si rval kotel po Twitchi a ty tam XD zhulený na tebe koukám. No jistě, zase někdo zhulený, kdo mi musí říct, že je zhulený. Ale tak je to v donu, tak mě to nevadí. Hele, tady Turima tam dojedu, já jsem musel akorát vylíst na ten kráter, já chci zkusit toho stromíka, co je tady. Toho zajebeme a pak bych to viděl, že už můžeme jít na tu horu, protože už nic dalšího nemám označený. Ještě něco jsem chtěl udělat. Upgradeovat si ty vlky, to jsem udělal, ale nemám tu dvojkovou tu, nemám dvojkový listí, to bych musel vygooglit, kde je. A samozřejmě bych rád našel nějaký pětkový shardy, ale tohle mám? Nemám. Musel bych na nějaký pětkový shardy. Tady je tolik věcí, které chci udělat, protože v tom Elden Ringu je toho prostě moc. Chtěl jsem přivanout sušičku, to ještě určitě nebude. Vždycky trvá. A možná můžu zkusit jako... Jo, toho jelena jsem chtěl udělat vlastně. Kam kurva jedu? Jo. Tady jsme byli. Když chceš zkusit Radana, když jsi tady z té oblasti. Jo, ale Radan je BTTV boss, and I don't know. Tak, tady to přelezu. Ty píčo. Už vyšel Elden Ring mod na pauznutí hry. Lol. Tak. Dragonborough West. Je to jsem tady, jsem mohl jít rovnou odsud, já jsem idiot. Tamhle už je ten strom, to je ten, který hledám. První povinné výško. Je v Elden Ringu Toxic Oblast, jsou tady asi tři bažiny. Tady jsou tyhle dva draci a na ty pěkně mrdám, protože bojovat prostě ty vole se dvěma naraz je úplná píčovina. Je něco, co v té hře není boss. Já vždycky dělám hlavně bosse na začátku streamu, který prohledám, aby to lidi bavilo. Jinak je tady hromada věcí, co nejsou boss, ale já si vždycky vyhledávám off stream ten zajímavý bossácký content a pak pokračuju. Jako tohle bych asi dál, když se s tím budu srát. Jo, to je klasika. Tady je truhla, co tě portne tady do téhle rudé oblasti, no. To je absolutně hilarious. Potřebuji staminu kusy. Ty zmrde. Bude to oheň? Nope. Nějaký pokácený stromy, ale jo. Pojď dolů. Pěkně. Pojď. Fuck you. Znova. To jak si tady přistál? Au. Zmrde, já na tebe nemůžu, ale... Ježiš, to je píčus. Čagni ty je, zkusí radši. Dobré, už skoro máme. Tak, to je dnešní drak. Dalšího už nebudu dělat. Už na ně pěkně mrdám. Jo, aha, on ještě spadl, já ho mám dodělat, jo. Sorry. 3000 soulů za tohle.
mrdám tuhle tu oblast, absolutně tady není nic worth it. Jdu radši k tomu stromu, kurva. Hello, I am your dragon for today. What seems to be your problem? No, do not redeem! Do not redeem the card! Říká je dost? Není. Ty svině. Na jakém levelu je tahle sekačka? Plus 13, mohl jsem jít mít plus 15, ale naspal jsem to do... Kde je? Minor Earth 3, klasika. Tak kde je ten? Jo, tady je. To jsou asi mysnul asi největšího draka. Největší je ten bílej s těma bleskama a toho jsem nemyslnul. Ten tě přivítá, když jdeš do tý... Tohle je Putrid Avatar, on se jmenuje jinak. A tady je ta oživovačka, tak jsme dobrý, můžeme na něj. No fuj! Ty píčo! No tak tohle je konec. Co to je, kurva? Rozjebáno, plus Scarlet Rod, plus Ratio. Tohle je Strength build, no. Au. Ještě jednou. Vygooglil jsem ti ten Grave Glove Fort, můžu ti to sdělit. To je sračka, on ti zabije koně na jeden úder, doslova na jeden. A tebe zadupne. Frank, what is this? A jako damage, jakž takž mám. Kde jsou ty... Jaha, já je minu. Kde najdu ten boss fight s Jelenem? Ukážu, já na něj za chvíli půjdu. Fuj, ten Scarlet Rod smradí. A ten nemám moc dobrý FPSka, ty vole, kvůli tomu dešti a všemu. Pičus. Bude jump plus Scarlet Rod, na to ti pěkně mrdám. PS5, Omega Lul, no lepší než PC. Kurva! Už! Dobre, chat, jedna pětina je dole. Jedna pětina je dole. Jelen, to je Frigid Outskirts Remastered. Není mu moc podobný. Nezhoršila se trošku kvalita audia? Ne. Kde to jsem? Já jsem debil, já jsem si zvolil špatný spawn point. Co tak se začít snažit Vojto? Konečně pořádný fight. Resident Sleeper, to je dualita diváků Elden Ringu, některý přijdou a ty vole, to je jednodušší než jsou zrané. Pak přijde těžký bossa. Píčo, ty jsi nedal do 3 pokusů, to je skurvená nuda, jak to chceš vůbec dohrát do píče, aby si stihl ještě RP, ty skurvená mrtko, začni to prdele hrát. Akro, díky moc za ještě jeden litříček, ty šílenče, děkuju ti, děkuju moc. Ty vole, on se spawnul ten drak, to mě pojeb. No, toho neřeším, to jsou normálně tady klasický buty. Když nemá dole health bar bosáckej, mrdám ho. Ty vole, tady ještě jeden? Do prdele, tady je! O, já už možná vím. Já už možná chápu, co říkali ohledně toho velkýho draka. Oh. Ty píčo. No. Takže máme tady variaci na Ancient Dragona. Toho dáš jak nic? Jo, určitě jo. OK, chlapci, musím si vždycky vybrat správný spawn point. Zabij ho je easy, ale píču, če, vy se akorát vymýšlíte zase sračky, abyste byli zajímaví.
Tamhle je church vzadu možná? Paráda, mají tyhle ty blastery, vůbec jsem to čekal. Kolik jich je, ty kokot? Jedem. Jdi do hajzlu! Já mačkám ale ten roll! Kámo, ten Scarlet, co to je? Jak široký je ten efekt? Ty tlustá svině! To je píčovina, tenhle ten area efekt. To mi fakt nelíbí. Bomba a je zase tohle. Takhle se pojebat. Jaj! Já znovu vyhnu na koni, tak hovnu. Proč mě to spawnuje tady? Já musím asi aktivovat ten spawn point, co tam je. Nejdu na toho megadraka, mám v píči, čet. Já tady dneska jsem kvůli main story, akorát jsem si zrovínka řekl, že bych mohl to vzít malou obklikou k tadyhle z tomu stromu. Víte? Jaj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 
wow, co tak lukem na dálku. První chatter a doslova doporučuje luk build. No mě je nablití. Fujky. Parapapa, ten velký drak nic nedělá, stačí mít zbraň z Bloodloss. Pak ho prostě upícháš, i takhle. No jo, ale tak ty vole, jaká je v tom zábava. To nedáš, seš málo, díky moc dárku, to jsem fakt nevěděl. Prostě to nedám, sem málo. To je dnešní rozsudek. Uvidíme se příště. Pičo, nějaký blesky tady. Zábava to není, ale je to easy 80k run. 80 tisíc run, ty vole. Co tady je z toho draka? To je celá epic. Teď jsem to už lootoval, nebo tady nic není? Tady bonfire dole aspoň. Jde tady pak vyjet nahoru. Nevypadá to. Jo. Tak. Moment, jdu na toho stromovýho blbečka, ale potřebuju ty vole. Potřebuju... Já jsem to nevzdal, já akorát musím aktivovat ten zatracený. Potřebuju aktivovat tohle z toho, ať si můžu spawnovat u toho bossa, ať tady nemusím furt dobíhat. Summoning pool is now functional. Tady mě to má spawnovat, tady. Přesně na tomhle. Kurva, ale mohlo by přestat pršet, já chci radši víc FPS, jak ty vole. Já jsem ale absolutní kokot. Píčo, jaký spin zajebal. Ten Scarlet Rot je strašná sračka, ty vole, ti dává hroznej distance. A on to zmizí relativně rychle, jako aspoň něco. Oh boy. Ne!
Haha! O kurva. Dobrý, žiju. Ty co je špatně s těma rolama? Oh boy. Oh boy. Oh ne. Kur! Haha! Já jsem kokot, to je trojkový kombo. Dobré. O, já žiju, nice. Čet, půl AP, to je dobrý, to je dobrý. To ještě vyjde tenhle run zcela jistě. Fuck off. Pussy. Jasně, zase skurvenej Scarlet Road, polit mi prdel. Pod půl HP, baby. Mám jenom jednu flašku, takže není čas na chyby. Chybej doslova, nula chyb rán teďko. To je kokot, to je prostě píčus, to je celý. Easy. Jaj! Co tam děláš, vole? Já jsem tady! Jsem sekl o ty... On se tam sekl o ty spawnery. Tady jsem! O kurva, já jsem čuráček. Close one. Ty jsi fakt kokot, víš o tom? Do píči! OK, dobrý, žiju. Ježiši, toto je na půl hodiny. Já to čouknu, já úplně vidím, jak to čouknu. To je fakt kokot, to je nechutný, tohle je absolutně nechutný. To je tak na dvě komba, mám ho, ale já to čouknu. Hej, ty do prdele, kdybych měl ty samony, tak to chápu, že tohle to spamuje, aby je zabil, ale ty vole, proč to dělá v 1v1 kombatu, to teda nechápu. Ach jo. Ne, ne! Ne! Prosím! Nečoukuj to. Proč nejde trefit? Proč nejde trefit? Kámo, to je sračka. To je boss takhle gigantický a nejde trefit. On prostě nejde trefit. Čeky ho dal na 3, ty? Vykuš mi, péro. Pojď. Prosím. Absolutně easy videohra, nejjednodušší souzra, jakou jsem kdy hrál ve svým vyjebaným životě, baby! Let's go! 91 tisíc! 91 tisíc! 91 tisíc! Stone Barb, Crack Tear a nějaká ještě special. Co ti jebe? Pome! Po takovýmhle vítězství si jdu vypnout sušičku, vyndat rychle prádlo, přelevlit se a mizíme. Grave, Glove War 2, Tombs War Katakomb ve Weeping Peninsula, Impaler Katakomby může být koupeno Twin Maiden Husk v Round Table.
Může být koupený, fakt? Tak mrda, to u nich koupím. Tak, tady si sednu. Fuuu, chat, dejte mi 3 minuty, hnedka jsem tu. Ahojky, pusinky, jsem back. Tak, rádlo hotový, boss absolutně zničený. Já si ještě tady otevřu Šárdioše. Šilou právě na streamu řekla, že vztah s Jaroslavem je mím. No nic no, tak Jaroslav, dneska Radiohead playlist, až do rána, až utře slzy, tak do školy. 40 síly, kolik jsem potřeboval na tu obrovskou dvouručku? 13 dex, ne? Píče, já na to stejně nebudu mít. Budeš dělat Ragnarok live či last play? Jo, jako God of War, až vyjde, tak tady celý průchod, no. 14 dex, 40 síly. 40 síly mám, ale dex potřebuju ještě jeden level nebo dva, abych mohl mít tuhle obrovskou mrtku. A ještě 2 dex, ok, jak tam nadspem, a hej. Dobrý, tohle by jsme měli, to bylo super. Teď bych ještě udělal toho jelena a pak bych šel na průzkum té hory, což je úplně nová oblast, co vy na to čet. To potřebujeme R3 a tady to někde bylo. Hail to the king, baby. Dej ještě jeden level, když otevřeš konzervu. A vylepšení těch psů, to bych taky mohl, já to nepoužívám za stolik. To baví bez toho. Hra jenom 4 kila, to mi nebude stačit na level. I když je sežeru všechny, to jsou ty nejzákladnější, dávají strašně málo. Miscorde, dík za 2, Nomade, dík za 50, Misanko, dík za půl roku, Forbest, dík za 28, Silvestr, dík za 9 měsíců, díky moc chlapci. Co vylepšení flasky? Jaký? Jako Wonders Fyzik? Já se podívám, co to padnulo. Padnulo. Concoction Explode, jasný. Neguje damage ve Mixed Fyzik. Boostnuje, na krátkou chvíli zaboostí úplně všechny rezisty proti jakýmukoliv damage, ok. A jo, na level to vyšlo. Dex 13. Tak, tadyhle by měl být Secret Boss, který má prej nádherný vizuál a soundtrack. Už jsme tady byli. Ale potřebujete zapálit všechny tyhle sloupy, aby tady hořely všechny. Jakmile budou hořet všechny, tak sem jde vstoupit do arény a aktivovat bose. Tak jdem na to. Siki, díky za 25, děkuju ti. Jestli se já mrknu, jestli tady jsou nějaký další sloupy. Do arény, Forsen CD. Ja. Okay, tohle nejde. Ty pičo, to docela dostal. Co to je? What the fuck? Ty taky docela berou. Chceš mě omrdat? Mrdí, jak mají tyhle energošípy. Jo, ještě jsem chtěl toho mága v té věži zkusit rozsekat, abych mohl vylíst nahoru na tu věž. Tady dost možná bude místo, kam můžu dát tu runu, co jsem získal. V té akademii. Dobrý, a kde jsou jako ty ohně? Tady tu jima jdou, hoši. Golden runa 2. Bych čekal, že tady v podzemí budou i ty Glove Forty dvojkový. A tady je jeden. Hned jsem tady, chlapci. Ty čuráčku, já tě vidím. Pojeb se. Pojeb se taky. Ty čum. Easy. Hoří. Můžeme jít dál.
Kolik jich je? 6 nebo 8? Ty vole, tady se jich spawnuje. Jdi do hajzlu s těma super šípama, ty kundo. 8 jich je. Tak to je fakt secret boss, protože komu se chce s tím srát. Smithing Stone trojkovej. Dobré, můžu dostat pětkový. Už jenom 5. A tady jeden, tak to je dobré. Vyhul mi! Odkud to furt snajpruje? Jo, on je tady nahoře. Kámo, to si děláš v prdel. Hej, tohle se není ani funny. To doslova ani není vtipný. Já se teda rozhodně nesmíju. Kámo, to je pičovina. Tebe nedá nič ten Twitch, keď tak nadáváš, btv. Co to kurva meleš? Bratromile, dívej se na východ, soustřiď se na to, mě nech dělat můj job, děkuju. To je 18 plus vysílání, který si odklikli, tam vyloženě je napsáno, než si klikl, aby si mohl sledovat tadyhle ten stream, že nebudeš urážlivá malá piča a že zvládneš trošičku vulgární mluvy v situacích, kdy dostávám tady absolutně znásilněno od nějakých rohatých vyjebanců s arcane šípama, zatímco se snažím vylíst tady nahoru na tuhle zbořenou ruinu, abych měl teleportér. Jsme, OK. Máme to vyjasněný. Díky. Co to máš za webu? Seems broken. Všechno se vám vzdá broken v mojich rukou, protože jsem God Gamer. Jo, já chci do jináčí lokace, co by to mohlo být? Jsou ty duchové, jsou jiný hráči v samý lokaci? Přesně tak. Ha? Kam jsem se to zase port... Já nemůžu jít zpátky, on není portál zpět. To není tak daleko. Frank, what is this? Hele, tamhle vidím toho. Tamhle vidím malýho. Tady je taky boss. Wow, že ho vidím. Tak. OK, jsi skvělý youtuber a streamer, sorry za moje písmo. V pořádku, bráško, důležité, že jsme si to vyjasnili, díky. Proč tu má menší spam emotů, než když si v noci neměl ani puštěný stream? Se nesnažíte, zmrdí. Tak stáváme, ne? Dragonkin Soldier. Wow. Ten než udělá animaci, tak mu seberu půl HP na tomhle levelu. Do piči! To jsem zakřikl. Spadni ty prase. Aha, se mi ho vřítí. Au. Absolutně v klídečku, pouhá formalita, tahle lokace jí dodělat, jak jsem říkal. 16 000 za tohle? Ty vole, dračí halberda, hovno, uka. Halberdu už tady nějakou mám. Tu zlatou, co byla z toho prvního jezdce. Vypadá hezky. To je na sílu prostě. To by asi šlo, no. Teoreticky, kdybych si tady DC poupgradil, dal si na sílu, tak můžu hrát halberdu. V Dark Souls 2 bylo super hrát halberdu. Tady, nevím. OK, teď se odsuť, ale musím ještě dostat zpátky. Kdyby Marta is dead, až dohraju Elden Ring a Shadow Warrior 3. Je tady jsou zase tyhle kopáči. Není ten kombat s koně trošku easy na bose? No.
proto ho nemůžeš používat na bosech, který jsou v samostatných lokacích nebo legacy dungeonech. OK, level, teď 67 nebo jak se. No, jak se odsud dostanu pryč? Jak si zpátky dodělat ty ohně a ještě toho druhého secret bosse, co tady je? Ideálně bych tady rád našel ten Glove Award na dvojku. Zlatá runa sedmičku. Sedmičková. Už je pár soulů. A že by? Jaj, Glove Award ale čtyřkovej, ne dvojkovej. Meva fun. So unlucky, če? Tady jsme blízko. Hele, tamhle vidím jeden oheň. S ním či bdím. No jo, jenže tohle neskočím. Tak já se asi musím portnout zpátky, ne? Asi jo. Fuck it, tak to projedeme znova. Ne, sušičku už jsem vyndal. Malcaj TX20, děkuju ti. Teď dělej! OK, tohle máme. Hořej tři, ještě další. Jedem. Tady bude jeden určitě vlevo, protože tu je cesta. A ten jsem zapaloval, koukám. Jo, ten už hoří, tam jsem byl až úplně nahoře, takže jedem dál. Tady v Siofra Aquaduct je ještě jeden easy bossíček, kde jsi nebyl. Páni! Tadyhle je jeden. Sorry, já jenom projíždím, kuci. Come on, baby, light my fire. To jsou tyhle hnusný svině, které můžu ukrást. Jejich vaječníky. Ty zmrde! Tohle vůbec není cool, tohle vůbec není XQCL. Jasné, to víš, jo. Hej, ale kurva, tohle mě nemá zabít. Co to jako dělá? Ty chci, že je tak... Pojď se. Ty škaredá čupko. Tady to máš za 1800. Já mizím. Tak, je něco tu? Kytka! Dneska jsem dal Godrika na first try. Jsi určitě přefarmený. Tamhle ještě něco nahoře. Ale tam se tu zima nedostanu. To bude chtít nějaký jump tady. Konečně nějaký normální playthrough. Ghost Glove for 2, mám ho! Můžeme jít vlky na plus 5. Let's go, moji chlapci. Nevím, no, sebral jsem úplně kritický item a vyloženě je tady míň pak manů, než ty vole, o půlnoci. Doslova na neexistující vysílání. Nevím, no, chlapci, co to flákáte? Potřebuješ ale grave? Ano jo, oni jsou ještě rozdílný typy. Píča, tak nic, zrušte všechny pagmany. Včera si byl víc funny. Drž piču, vany jsou. Jaký byl skutečný důvod, že chodili lidi na koncerty The Doors kvůli divadlu, když byl jim pod vlivem, nebo kvůli hudbě? To nevím, já bych šel kvůli hudbě. A vzhledem jako... Kvůli čemu chodili lidi tehdy, mi je tak trošku jedno, protože já se definitivně na The Doors živě už nepodívám. Ale hovno. Kvůli LSD za dolar. Tyve, LSD za dolar. Tak to se tolik nezdražilo za těch 50 let, to je docela dobrý. Aspoň něco je celkem konstantní.
Další otázka je, proč Mayhem budou kurva v Brně? To fakt netuším, příteli. Zkusíme v lokaci najít bossa jménem Astel, určitě si na něj ready. Zní zajímavě. Tak, to je další. Tady je další. Já jsem zapomněl počítat, já nevím, jestli je budu mít všechny. A tak je to jeden port. Kde ti padla tahle OP zbraň? Za prvý není OP, je to úplně normální scaling a je nalezitelná, když progresuješ hlavní cestu. Za druhý padnula mi na tom lešení, tuším, když lezeš nahoru na ty pláně. Ještě jeden, nice. Dernele, díky za 39, Zmetku díky za 23, pojď v říjnu do Prahy na Arch Enemy, já neposlouchám Arch Enemy. Takže no. V říjnu je Perturbator, Carpenter, Brute a The Cure. A moje narosky, to je nejzásadnější event style z těch. Hail to the king, baby. Runy. Můžeš brát ten meč, 40 síly, 14 dex. Podle mě na mě bude moc těžkopádnej, ale tak pro prdel si ho vezmu. Plus on se upgradeuje, podle mě se bude upgradeovat z těch speciálních kamenů a ne z těch klasických, takže ho klidně můžu vyupgradit a nebude mě to srát. Ashes of War, Square Off, hezký. To nevím, jestli bude na sílu, tady je další teleportér. Jajajaj. Píč, já se z toho poseru, ty vole, já tak nenávidím ty krysy a nemáky. Mí dávají překvapivě, velký dem, oni ale dávají ten stagger, že tě ujebou na místě, ať se ani nehneš. Prostě úder si fakt neuděláš, čum. Čum, a ty neuděláš úder, ty jakmile krysa tě trefí jako první, tak do tebe jede, že uděláš úplnou píču. To je to samý jak psi a je za ní 32 soulů a bez prdele ti klidně rozseká na final levelu. Jo, já to chápu. Čaže, já jsem sem šel, kurva, proč jsem nešel radši na tu zasranou skálu. Místo toho tady řeším tyhle hovna. Ten pocit, když vyjde Ragnaroka, asi šťastný, ale on si uvědomí, že Kratos stárne, za chvíli zemře na starý a Atreus dospívá. Tak. Takhle o tom úplně neuvažuju, ale samozřejmě každý jako to fanouškovství prožívá trošičku jako jináč. Jo prdele, to už byl poslední, ne? Ne, to ještě nebyl určitě poslední. Ale krysa má zlatý oči, tu je víc, jsou. Hraju na PlayStationu. Ty do prdele, fakt, ty vole, tato lokace. Co tady je, ty vole? Ty do... Kámo, ty šípy jsou tak kurevsky otravný. Clarifane Horn Charm. Charmík, jo. A je. Tady bude nějaký boss, ty vole, na tohle. Co to je za charm? Raises focus, jo, takže pro mágy prostě čistý Mayfield. Zcela jistě nebudu litovat toho, když tady obětuju něco málo. Ty vole, já nevím, já nejdřív chci udělat toho jelena, pak se sem můžu vrátit. Tohle podle mě bude pěkně bolestivý, ale je tady bonfire, tak je to dobrý.
Husy, drž píču, Klauzi. Říkám, dám ty vole jelena, pak se podívám, co je tady za bose. No dobře, ale mám už všechny teda ty ohnivý zapálený, protože já už žádný další nevidím a tady to končí, tahle lokace. O, vidím zlatý stromek. The golden seed. Není fokus defenzivní stát, fokus je to modrý. Nice, jeden golden seed. Sice potřebuji 4 na to, abych mohl mít o jednu víc flašku, ale tak hej, co naděláš? Počkejte, co ještě má něco bejt? Toho mága, co furt zdrhal, už zabil? Ty vole, nezabil, bohužel. Kurva, tady nic není? Tak to mě jenom bejtili? Nebo to je na tom druhém sloupu? Přišlo, jak kdybych tam něco viděl. Tak, já se jdu mrknout, jestli se už teda aktivoval, nebo, jak, nebo jestli mě furt mrdá. Ten chat je tady fakt mý aktivně včera o půl jedný, když ten stream nebyl ani live. Co jako, mám pustit Ukrajinu, nebo holovení duchu, nebo co po mně do píči chceš? Kamo, mě chybí jeden, to si děláš kozy. Ukaž nám staty? Ne. Až budu levelovat, tak se nej podíváš. Jaj! Ty vole, kde je kurva? Teď ses od něj odportil? No to snad ne. Ale tady je zrovna i jumper, bych si skočil pro tohle. Jo, skoro. Ha. Ghost Glove Fort trojkovej, to je něco lol. To ještě dám. Tamhle je doslova, tam někdo stojí. OK, nice, to je dobrý. Tamhle prostě stojí frajer. Tak to je celkem forever alone moment. A to bude ten port k němu, ne, dole. Bych to typoval. Ty vole, já to nepřeskočím zpátky. Haha! Ne, ale já se teď fakt nedostanu zpátky. To není prdel, já nemůžu skočit, protože tady les toho je odpalovačka, ale jednosměrná. Co musím portnout. Kurva. To jsem nechtěl. Dobrý, kde je ta poslední, kde je ten poslední sloup, který musím zapálit? Ta odpalovačka zbržďuje i pád. Surely. Jo, tadyhle je. La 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 la. Trolololo. A to jsem zapal... Ne, zapal, ale dobrý, to je to ono. Piču, to je ale Big Changu z Krisa. Kdo zase mě snajpruje, vyčuráčci? Fire! Power gathers somewhere in horned remains. Já jsem horny remains. Co má zase ten paprsek v ruce, teď doslova obrovský šíp zavodnutej ve mně. Teď jsi to viděl, jak to do mě nalítává. Jebe ti? Jo, ještě kam mě portne dole, k tomu Forever Alone-ovi. Mělo by, ne? Ne, tak to je prostě zpátky. Ha. Sekiro nebo Elden Ring, co se ti líbí víc? Mně se líbí obojí. Abych to moc nerozřazoval.
Kámo píše, budeš natáčet i Horizon, který vyšel před dva, ale není to jedna, je to asi dva a to, co narazíš teraz, je tři, ta nová, nemyslím teraz West, ale ta předtím, ne Zero Dawn, je to o stopkách a tak. Ale já si myslím, že já nejsem reálně připravený na diváky jako si ty. Prostě já nejsem na stejným mentálním levelu, já se prostě nechytám, ty máš insight minimálně 50 Bloodborne. Tak, schválně. Hoho, to je fakt von z toho traileru. Duch předků. To je nějaký indiánský pohřebiště, ne? Wow. To je ovšem celkem epický soundtrack, panečku. To je v nějaký fakt indiánský lokaci v Ganovi. No já jsem tady už na vysokém levelu, takže ho dám úplně v klídečku. Takže ho dám úplně v pídečku. Ale rád si poslechnu ten soundtrack. Ne, on nemůže být prostě majestátní jelen, ale něco vypelikanýho. To je druh předků, co ti jebe. Stěžujete na ty úplně reálně nejdivnější věci. Jedna, dva, tři. Charge. Hoda. Spin to win. Kurva. Použij vlky. Na tenhle boss fight, který dám na 15 úderů. Ancestor Spirit, trofej odemčená. Ancestor Follower Ashes. Jo, takže já teďko mám regulérně ty dementní lukostřelce na vyvolání. Oh, tak to jsem fakt rád, že mám tyhle ty sráče. To je Harry Potter reference, všechno je nějaká reference. Celý váš život už nebude mít ani špetku originality a všechno, co je v populární kultuře, už bude jenom rehash, remake nebo remaster, nebo prequel něčeho, co už dávno znáte. Čím dřív se s tím smíříte, tím jednodušší to budete mít. No dobře. Teď, když jsem rozsekal tadyhle z toho borce, každopádně, tak bych rád otevřel ten tím klíčem nahoře. Level up, 14 dexterity, takže už můžu mít tu dvou ručku. Hail to the king, baby. Ho, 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 ho. Let's go. To je strašně pomalý, kurva. S tím se nedá hrát. Takový boost, jaký jsi zajebal. Je, ty si boostneš životy tímhle s tím normálně, jo? OK. To je docela cool. Cool, hej, to je cool. Oath of Vengeance se to jmenuje, když dáš ten weapon art. No já se jdu podívat, kdo je tu. Jestli tady je nějaký special boss. Tak to bude pěkně bolestivé. Na fandomu píšou, že toho týpka, jak stojí tam nahoře, máš střelit lukem a on ti poděkuje, že si mu pomohl skočit. Co ti jebe? Tak jestli to je real, tak to je pěkně morbidní, ty vole, teda jako Easter sranda. Tak, jsou dva? Asi jo, co? Jsou dva, tak to bude něco těžkýho.
Když jsou dva, to znamená, že to je pokročilá lokace. Počkej, to po každý, co ho budu zkoušet, musím jet tímhle. A ten ne, to je píčovina, tady bude určitě buď bonfire, nebo tam bude ten steak. Ty to kurva sem. Nehrála výtahová hudba, chtělo to nějaký. Deep Sea of Rawell. Well. He? Co? To mi neříkej, že jsem se jenom portnul do té rudé oblasti a není tady nic. Ale ne, to jsem vyjebal dva Stone Sword klíče úplně za nic. Ale tady velký medvěd, bílej. Kolik mu ještě zbývá? Vůbec nevidím na ty HPčka. Co jsi říkal, ty vole? Na PS4 je to hratelný plus? To nemám tušení, nemám PS4. Opatrně. Dobrý, jak jeden mám zpátky. Jo, tady je ta koule dole z té bažiny, jak jsme tam... PÍČA, TO SNAD NENÍ PRAVDA! Ještě, že tady je ten bonfire. Hail to the king, baby. Wall, jsem back! Je to natelný na PC? Nevím, nemám PC. Ty vole, tady toho hodně vypustne. To mám mina. Kam to směřujou ty kuci? Brrrr. Lukostřelec s tímhle, jo? Skvělý. Jdi do prdele. Zatracená kurvičko, tu už se skácel. Že on dělá ten oheň. Beru zpátky. Tak ale já to chci lootnout, nesrně. Spike palisádový shield. S tím se bude trollit PvPčku. Prtev. 18 a flasky zpátky. Kam to sakra vede? Je, yeah, ještě jeden. OMG, tam je master pod. Já ho vidím. Tam je pod friend club. Kolik ti chybí lokací? Proč to potřebuješ vědět? Nech se unášet na spirále života, prostě jenom užívej, dokud hrajeme, tak hrajeme, a až nebudeme hrát, tak už budeme mrtví. Svině. Tenhle sen nemá ty.
achilovky rudý, aby za ně dostával extra damage, to tam je úplně prdá. Ten má ruce zase, kritikál, koukám. Ale do těch se blbě trefí, že má takhle vysoko. Konečně. Golem luk. To bude nějaký velký trolicí do PvPčka. Mr. Potter. Co je tady? To je jenom lepka. Oh shit, Pod Friend Club. Tady mnoho chat lidí, co prostě nepoužívají doslova Global Emote Pod Friend nyní. Nechápu, co jako děláš. Můžeš s ním mluvit? Proč tady nejde talk? God, otazník. Listen carefully. A, už můžu. Tři tečky. Monarch, otazník, to jsou idioti. Ty to hraješ na menšej obtížnosti, lebo rest je stále mrtvý. Jo. Definitivně je to problém toho, že ta hra má i další obtížnosti, které já využívám a rozhodně to není tím, že jenom nekriticky máš svýho streamera na nějakým piedestalu God Gamera. To zcela jistě tak bude. Já si myslím, že jsem na to kápl. A já to v skutku hraju s prstenem, co tahá prostě životy všechny máku o 50%. Nic, no. No jako dává mi tři tečky, ale jako něco tady je za ním. Ach, safety. Behold suffering. OK, to je, ty vole, ta lepka tady ze strany, co to kurva je? To je celkem epic to. Likely giant. Wow. Před ním jsou tři čárky, co jsou mini bojovníci a ty musíš porazit, než tě pustí dovnitř. Ano jo? Red Summon Sign, Knight of the Great Jar, co ti jebe? Cibulový build? A má, jako, má normálně pizza cutter. Takže tři PvP souboje, než můžu do arény. Před velkým potusem. Duelist Knight of Great Shard. Ježiš, tohle bude hrozný. Tak tohle bude fakt hrozný. Jo, a ještě k tomu nedostává stagger, protože proč taky, když má takovýhle armor, že jo? Teď jsem ho mohl pojebat. Backstep jako nejsem dostatečně rychlej. Au, au, au. Musím mi dát všechny tři naraz, jako na jedny flasky, nebo když zabiju jednoho a půjdu zpátky, tak už je ho vyřešený. Teď dostal dobrou bídu. Já doufám, že neumí ripost. Mě... Oh, ten bloodlust, co jsem právě dostal. Fuck off, pussy. Dej to dolů. Hodnej kuk. To je ten shield na staminu. No, měl by být. Musíš dát všechny tři naraz, jak se to nepočítá, dát ti jenom dáreček. Co ti jebe? Tak tohle je dobrý, no.
tohle je první cápek, kdo říká, že ty další dva, nebo horší reálně. Já jsem mrtvej. No! Co ti jebe? Prečo 9 z 10? Páč, to je vynikající videohra. Na co se kurva ptáš? Ty vole, vlci by ho už dali? No jasný, a tak tohle jsou 1v1 fighty. Tak potom 10 z 10. Děkuju, Lenine. Nečekal jsem, že Lenin bude takovejhle vynikající recenzent. Ale očividně jsem se pletl. On prohraje s Pumpkinheadem, tak jako kurva, ty vole, ty to jako reálně, to jsou pěkně těžký fighty, mu dávám fakt málo. Prostě arenka nějaká endgameová, no, gigantickýho podfrenda. Co mám, ježiši, oni se spawnujou. Dávej víc lol, no tak musím progresnout linku hlavní a pak budu dostávat ty vole, pak budu dávat větší jeby, protože budu mít tuhle svini víc jak 25+. Teda 25+, začni nejlehčím, já nevím který je nejlehčí. Tomu musím jen porazit, vyvolat všechny. Určitě ne, pan Pumpkin. Ale jako, toho bych dal, ale stálo mi to skoro všechny flashů. Tak. Knight of the Great Jar, zkusíme tohle. Shield. Hele, on má tu samou sekačku, co já? Nebo aspoň to tak vypadá? Jaký build bych doporučil, jestli jsem nikdy nehrál žádnou soulovku? Sílu nebo dex, neskoušej žádný build, nějaký magie nebo podobný píčoviny. Je, najdi si dobrý match, kopí sekeru a jeď klasicky sílu nebo dex. Nekomplikuj to. Co ti jebe ten damage, ty vole, hlavně to má range a prase. Ale jo, máma fakt stejnou. Vidu jo. Kurva, to je sračka. Dobrý, takže tenhle borec prostě pojede tady. Ohníček. Klasický kombat, co mám já. Aha, zkoušel ty vole to vyblokování. Toto je PvP? Ne. Tohle je PvE, akorát to je fight arena. Jinak, jakoby, kdyby tohle bylo PvP, tak ten cápek nemá jméno Duelist. Bude mít jméno Tvoje máma LOL XD XD Ornstein and Smaug 69 420 Xbox LOLOLOL. Jo, většinou jakoby je. Většinou jako to. Celkem jednoduchý giveaway. Třeba on ani jednou netrefí ten ripost, ještě chybou za to, ten v té věži byl mnohem horší. To furt spamuje. Zmrde. No by se jmenoval Brutal Dark Blade, držte píču čet. Yes. Duelist poražen. Porazil jsem jednoho, můžu dovnitř? Tak nic. Knight of the Great Jar, zase želvý armor. A tenhle ten má, ježiš, tenhle má rapír. A nedám všechny tři, se sem vrátím později, až tuhle mrtku budu mít třeba plus 18 nebo něco. O, tak to je skvělý, to jsou ty šutry. Jo, tak mágy mám rád. Kde má ten rapír, ty vole, proč si ho nesvične? Aha, chápu. Jsem zapomněl na tu sračku. Ty píčo!
Mami! No nic. Tady na to píchám lol. Si dojedu pro souly a jedu pryč. Když odejdeš, musíš je dělat znova? Já jsem to pochopil. Stejně jsem dneska chtěl progresovat tu novou oblast, proč vůbec tady jsem takhle dlouho do prdele, ale udělali jsme toho jelena, udělali jsme nějaký další klauny ády. Teď bych to viděl, že půjdeme progresnout tu horu, ať se dostanu k dalšímu lordovi. Máli nějak 4.20, díky moc za nového saboše, bráško, čauky, mňauky. Díky za podporu, příteli. A rada nic. A kdo říká, že teďko mám jít na rada na ty vole? Si dám toho, který je na... který je to. Si dám toho, který je na vršku hory. Ty kundo. Ještě ten modrý teleportovací píčus. No tak to není boss, ale... to neznamená, že by se mi na něj chtělo. Dostanu se na vršek hory, pak můžu dát Radana. Tak. Ty vole, on po mně střílí, takže já se nemůžu portnout. Ach, jich ouvej, vy jste takový čuráčci, víte o tom? Proč jsou prostě takový ty dva gianti, kurva, před arénou, kde máš dělat ty vole, 1v1, třikrát po sobě? Tak ho reálně nechápu. Co si do hajzlu mysleli v tom From Software? What were they thinking? Na tady bylo prdel, just like Dark Souls, přesně. Když má něco špatný game design, tak řekneš, že to je just like Dark Souls a instantně je to fixed. Na to, že ho dáš na poprvý, tak se snaž půso. Já ani nevím, na jakýho bossa je sázka, že žádnej boss není, ale jako musí se snažit. No. Smithing Stone 4 z nich padá. Ok, to jde. Tak, tady na to teda jebu a jdeme konečně tam, kde jsme včera přestali. A sice tadyhle doleva, kde je úplně zakrytá část mapy, kde měla být obrovská hora. Sopka, tohle všechno. Mount Gelmir. Oh yeah. This is where the fun begins. Yadadi dada. Tak. Tadyhle se bojiště velký, který vede po té hoře. Tak se jdeme podívat, jak vysoko se dostanu. Jestli je tohle oblast pro mě, tady jsou tyhle ty kurvy, ale jsou mnohem silnější, než když jsi mi viděl poprvý. Jakože vohodně silnější. Fakt jako nechutně silný, tyhle čupky. Vždycky vytáhnou. Odevře se ta Iron Maiden. Vyjedou ty vole, ty tentákly. Vidí se těch HPček. Skurvený točky. Tohle je ono. Tohle ještě chytne, je to skoro instakill, když, ne to instakill, když máš málo životů. Jaký máš monitor? Na susáckej 280 Hz. Když máš hodně, tak tě to nezabije, vezmu ti to ale tak čtvrtiny tvojich HPček. Stagger a je mrtvej, nemáte záč blbečci. Ty kundo. Takže já ti tady pomáhám a tohle to je co dostanu. Pa. No, aspoň mám jeho shield.
Tadyhle je žebřík úplně nahoru a tam jsem nějak přestal prozkoumávat, protože tadyhle zdál to je slepý. Takže já potřebuji vylíst na ten žebřík. Podívat se, kam až nás dostane ta lesa králičí nora. Snad mě nesklepnou kokoti. Dobrý, dobrý, beru zpátky, OK? Miroko, jík za 5, Martinko, jík za 2, děkuju, bratro milové. Píratatarata. Papaparapa. Tak. Jsme o něco vejš. Chtěl by to tady najít někde bonfire. Ať nemusím furt líst. Oho, mio vlku. Plusy hrobky, abych se nafa... Proč nejde po... Jo, jde. To je vejška jako prase. Je no. Ale ještě nejsme ani zdaleka na vrcholu, bych hádal. Alkohol a stream, ftv. Já miluju diváky, který kombinují s můj stream a alkáč. Protože většinou to jsou přesně ty, kteří pošlou 666 korun a napíšou jo, Vojto, jedem, ne, kurva, pošli vám taky jednu Plzeň. Opět, tak jo. Teď čeká se svým psem. Somber Smithing Stone 6, to mi připomíná. Já jsem chtěl vyupgradit tu svoji srandu, že jo, tu obrovskou. Že, chat? Chce mrknout, co vlastně chce za upgradey. Ale to mi bude muset udělat ten special kovář, si myslím. A special kovář je... tadyhle. Jo, tady je to sídlo, kde jsou ty deseti prstáci, kam jsem taky chtěl jít. Tolik věcí a tak málo času. Čus, čus, pane sečtělý. Jdeme na to. Strength and armaments. A kde tě mám? Jo, vylepšuje ty special, vidíte, že mám označený tady ten modrej a tohle. Somber Smithing Stone, takže jedničkovej. 180 plus 99 damage. Dvojkovej 200 a plus 120. 225 plus 140. 250 plus 167. 270 plus 200, co ti jebe, to bude silný jak prase. 290 plus 200 a sedmičkovej už nemám. Ty vole, a to by to dalo na Bčko zrovna už, jo, ten sedmičkovej. Wowzers. Ale ještě by to na to chtělo dát Ashes of War, který by dali lepší plo. Takže tady je ten teďka 180 plus 170. Ten nedělá 300 plus 200, ale má horší scaling. Ale je tam ten Oath of Vengeance. Kdybych... Tak je těžký jak prase, ale furt s ním mám medium roli. Kdybych... na to dál... ten samý Ashes of War, co mám na tom dračím tím, teda na tom hadím meči, tak by šel na sílu Bčko, což by pak měl reálně, si myslím, ten přepočet by měl 290 plus. Na tohle nejdou dát Ashes? Ano jo, vlastně, na ty Legendary nejdou dát Ashes, ok, no to aspoň vím. Já jdu vyzkoušet, jak řeže ty ruky. Kolik dává? Michalone, dík za 9, Plesku dík za 21, Engineere dík za 38. Tady jsou moji oblíbení animáci. Meč vytvořený z mečů. Super věc, ne? Čau, ruce. Pojďme dolů. Pojď mě pojebat, ty kurvo. Ale takhle ne, do piči. Dělej. No. Talk to the hand. No vida. Tak, teď já. Kurva. Ok, to docela jde. Ne. Ten meč je Game of Thrones reference. To je jedinej, to je jediná věc, kterou do téhle hry dal R.R. Martin. 670 na jump. Jo, jako hrát se s tím asi dá. Hrát se s tím asi dá, ale na mě to je prostě, na mě to je moc neobratný. Já chci něco rychlýho, což, co prostě to řeže.
třeba tadyhle ten můj meč. Prostě plus 13, není to žádný special armament, ale podívej, jak rychle dávám ty údery a 2k damage tam takhle rychle. Jo, takže asi ten velký prostě není pro mě, já mám radši tenhle rychlej. A toho nemám ani vylepšený, kolik jsem měl tu dvouručku, co jsem používal prvních 15 hodin. Takže Imho, tady ten lepší, ale ty ruce docela dávám, takže bychom tuhle lokace jaký mohli projít, včetně toho bose, co tady má být. Ale teďko jsem tady, tak jdeme tady. Takže first campsite a postupně lezeme vejš. Turu, z těch hlavních bosů si dal zatím jenom dva? Jo. Přesně tak. Tady na vršku téhle hory by měl být třetí a pak v hlavním městě čtvrtý, takže teoreticky stihnu možná oba, nebo taky ne, nikam nepospíchám. Jdu se vychcát, hned jsem zpátky a jedeme po té záři nahoru do samotné sopky.